Ahoj, je pátek, já jsem Zoria Blu a další díl vašeho oblíbeného podcastu o sexualitě, intimitě a těle už budu. Dneska je speciální díl, je to pátý díl naší školy sexu a poslední zatím. Pokud vás zajímá škola sexu, tak určitě si pořídíte předplatné Premium Plus, kde to všechno uvidíte. V rámci školy sexu totiž ukazujeme spoustu praktických věcí a ty ne vždycky jde tak dobře popsat v audioverzi, ale samozřejmě pokud posloucháte na Spotify, Apple Podcast nebo jiné platformě, tak se taky něco hezkého dozvíte. Dnešní hostkou je Jana. Ahoj, a budeme se bavit o mokrém orgasmu. O tomhle už jsme měli díl poměrně nedávno, myslím, že to jsou tak tři měsíce, ale chtěla jsem mít zase ještě trošku z jiného uhlu pohledu od jiné osoby, která má s tou zkušenost a možná i nějakým praktickým způsobem nebo nějaké praktické rady, jak na to. Totiž já mám pocit, že e, mokrý orgasmus je takový svatý grál pro mnoho lidí. Uh -huh. Jo, ahoj. Já jsem právě udělala pauzu, abys mohla říct ahoj, jsem zakecala ten úvod. Pojde, ahoj, ahoj. Že hodně lidí myslím, že má v nějakým, kdyby si udělala nějaké cíle v sexu, nebo v nějakých sexuálních zážitcích, tak to by bylo pro muže masáž prostaty, pak jako celotělový orgasmus a právě ten jako mokrý orgasmus. Proč si myslím, že ten mokrý orgasmus je tak jako takový nějaký zajímavý, kouzelný pro lidi, pokud to vnímáš stejně teda? Já si myslím, nebo u mě mám pocit, že to vzniklo tak, že se to jakoby začalo objevovat obecně nějak v tom jako polisexuálním, že nemám pocit, že by to bylo něco, co když mi třeba bylo 20, tak by se o tom vůbec mluvilo, nebo Aha, to bylo vidět. No to Takže mně přijde, že to je taková ta jako novinka, jakoby, která vypadala tak, jako, že když ji člověk dosáhne, tak je to super. A tím se vlastně vytvořila tady tohle, plus mám pocit, že to taky mělo takovou jakoby, takový zabarvení toho, že ne všichni toho můžou dosáhnout. Mm -hmm. Takže vlastně, když ta žena to zvládne, tak je jako hustá mm -hmm. a je teda nějak prostě strašně napojená na sebe a podobně. Mm -hmm. Tak já mám pocit, že tam jakoby je tady tohle mm -hmm. a mám upřímně teda pocit, že to je právě to, co tomu jakoby škodí protože pak vlastně ženy mají pocit, že něčeho mají dosáhnout, že to je nějaký cíl a vlastně se snaží to nějak jakoby přetáhnout něčím, mm. místo toho, aby se do toho uvolnili a nechali to přijít tak jako přirozeně. No a mně přijde, že ten cíl mají často i muži, že jim přijde, že když se tohle povede, když se tohle udělá, když to teďka zní jako smysl. Eh, tak eh, Takže prostě to znamená, že ta žena je úplně taková jako odevzdána ty rozkoši a úplně mm. maximálně vzrušena. Že... As, asi taky je fakt, že to já jsem měla jednoho bývalého přítele, který jako měl za cíl to zvládnout, jo. ale nepovedlo se mu to, mm -hmm. tudíž měl pocit, že to jako nelze. A začalo mi tvrdit, že tím pádem jako já toho nejsem schopna mm -hmm. a že prostě moje tělo to neumí, protože on vyzkoušel jako všechno, co normálně funguje, a na mě to nefungovalo. Aha. A takže fakt, že asi jako tam je, tady tohle, asi jsem se s tím jako jinak nesetkala, že by muž měl tady ten pocit. Ale jo, asi já to jsem tak, měla taky jako situace, že někdo to vzal si jako ambici, nějak. Ano, To jsem taky měla, ale nedopadla úspěšně. A předtím, před tím e, před partnerem, o kterém si mm -hmm. teďka zmínila, e, kterou si teďka zmínila, tak předtím si mohla to nebo mm -mm. taky ne? Okay. Předtím jsem to ještě neznala. Ale vlastně mm -hmm. jsem to začala v té době nějak víc právě objevovat a snažit se jakoby pochopit, co to vlastně je, jak toho já můžu dosáhnout. A s ním jsem o tom mluvila. On zkusil tady ty svoje triky, které nezebrali, takže vlastně to mě pak ještě taky trošku tak jako zavřelo tomu mm -hmm. prožitku, protože jsem si říkala jasně, co když fakt to moje tělo to prostě fyzicky není schopný udělat. Mm -hmm. Ale teď už je. Teď už je, ano, neměl pravdu. Teď už teď už je, mm -hmm. akorát na mě právě to, co tam vnímám, že ten mokrý orgasmus je takový právě ten svatý grál a že když ho ta žena dosáhne, tak je to prostě ten svatý grál, mm -hmm. tak tak pro mě tam bylo hodně takové té jako energie, musím toho dosáhnout skrz právě to, že se budu hodně snažit, že se podívám na to, jak to přesně mám dělat, jaký jsou gryfy a tak. A že to je taková hodně jako cílevědová mužská energie, která mm -hmm. ale u mě nefungovala. Mm -hmm. A u mě právě fungovalo nakonec to, že jsem... Jakoby přestala to vnímat jako ten svatý grál a začala to víc vnímat jako um, jakoby automatický prožitek, který vlastně já nemusím se k němu snažit dojít, ale jen ho jakoby pustit. Uh -huh. Ale musíš si uvědomit, že existuje, protože Jasně. jinak bys před tím tak jako jasně, měla. Jasně, určitě. To, to jako tam, tam bylo přesně tady to uvědomění existuje. Já jsem ho určitě fyzicky, anatomicky schopná mm -hmm. a jediný, co mi brání, je vlastně moje hlava. Mm -hmm. Takže když jsem pak tu hlavu přestala poslouchat, tak se to začalo někdy dít. Je to tak jako, no. Není to prostě v té jakoby, cíle vědomé mužské energii u mě. Mm -hmm. Věřím, že pro spoustu lidí to tak fungovat může, ale pro mě to je o tom, jakoby odevzdání se tomu prožitku a vlastně neočekávat to a ve chvíli, kdy to pustím, řeknu si, že no tak třeba dneska to nebude, tak to často zrovna přijde. Jak to udělat, jak to nakombinovat, aby člověk na jednu stranu neměl ten tlak, že jako teďka se budu snažit, ale zároveň jak to vědomě jako dělá, uh -huh. abych například, nevím, já teďka, když mám sex, tak jakoby, jak to mám udělat, abych ten orgasmus měla? Jako, uh -huh. Když normálně masturbuju, tak nemám. Uh -huh. Tak co, jak, jakoby, jak to namíchat uh -huh. ty dvě, jakoby, protihudné síly? Uh, já teda mám hlavně zkušenost právě s uh, tím mokrým orgasmem při masturbaci. Aha. Uh, při, uh, jakoby, sexu s někým dalším, se mi to stalo asi jednou, mm -hmm. jako, a to bylo hodně už intimní, hodně známý člověk, ale jinak vlastně jsem zatím úplně neměla příležitost to s někým proskoumávat dlouhodobě a s někým, s kým se cítím fakt jako bezpečně. A... A je to Promiň, že tak přeruším. Je to tím, že když jsi sama, tak nemáš jako ty zábrany a s někým furt tam mm. cítíš, že možná je to něco, co by se nemělo, že je to prostě z toho bordel a tak. Jakoby myslím si, že to tam trošku roli hraje, ale zároveň vlastně můj dlouhodobý partner, kterýho jsem měla, už v době, kdy jsem to nějak znala, tak tam jsme nějak nenašli cestu k tomu, aby vlastně nás oba zajímalo to proskoumat spolu. Tam mm -hmm. se mi to tak jakoby vyplo popravdě, mm -hmm. a jako při tom partnerském sexu. Ale potom, co už jsem třeba cítila právě s někým, že by to mohlo jít, tak to byly třeba jednorázovky, kde už se to potom neopakovalo, takže vlastně jsem to nemohla proskoumávat v tom, kdy právě cítím, že potřebuju víc to emoční napojení toho člověka a cítit se právě bezpečně, vědět, že nebude bordel a podobně a mít ten připravený prostor jak vnitřně s napojením toho člověka, tak ten vnější a mít to právě nějak jako nachystaný na posteli nebo někde, aby prostě nebyl bordel. A jako bordel je, ale. Či, jako bordel, je, ale ano. bordel je, ale. Bordel je, ale nás je to lepší, než když si prostě člověk no uh, promočí při... celou jako matraci, to na které jo. pak má spát. Jako při ejakulaci, tak je bordel. takže... To jo, ale jako při pánské. Jo, jo. jo, no to jo, ale tak to je přece jen jako množství pánské ejakulace. Je trošku, nebo může být menší. Aha, aha. Ta ženská ejakulace taky může být fakt jako pár kapek, může to být úplně jako jemňoučky ale zároveň taky ne. Mm -hmm. A právě tím, že třeba ani člověk neví s čím počítat, tak proto si myslím, že je potřeba ten jakoby prostor mít na to připravený, mm -hmm. což je vlastně i důvod, proč já jsem se vůbec přidala k projektu Diva v uh, našich stříkacích dek, mm -hmm. <laughs> aby tam ten prostor byl, aby si člověk fakt udělal ten pěkný prostor a byl v bezpečí. Mm -hmm. Ale abych se ta vrátila k tomu, uh, k tomu, jak skloubit ty dvě části dohromady, tak ta moje hlavní zkušenost je právě jako při praxi sama se sebou a to, jak jsem se já k tomu snažila jakoby dojít. A byla to u mě upřímně celkem dlouhá cesta, kdy to na začátku bylo spíš tak jako pokus omyl, že se to prostě nějak jako omylem stalo, ale já jsem vlastně moc nechápala, proč. První, co tak pro mě to bylo právě důležité vědět, že to jakoby můžu pustit, tudíž, že jsem právě na to připravená, že jsem na zemi s ručníkem nebo jsem ve vaně nebo něco takového. Zároveň jakoby, tam právě nemít, což chápu, že je právě to těžké skloubit, tu touhu toho dosáhnout a ten pocit toho, když to zvládnu, tak jsem fakt jako hustá. Mm -hmm. Ale vlastně se tady tohle povolit a jen se jakoby pustit do toho prožitku a do toho, uh, do toho příjemného, to je jako extáze, kterou si člověk nějak sám vyvolává, ale bla, vlastně bez touhy dojít k nějakému závěru, k orgazmu a mm -hmm, tak. Mm -hmm. Takže tam jsem vlastně vnímala i, což si myslím, že i spousta žen má, jako i jenom při masturbaci, aniž by se snažili o mokrý orgasmus, že vlastně místo toho, aby si užívali to, že se hladí, že si užívají ten moment sami se sebou, tak vlastně jdou rovnou k tomu, jo, aby tam co nejrychleji orgasmus. Což je jako super někdy, ale zároveň mám pocit, že to je právě. Ta stejná jako čas Nejčastější čas, ale zároveň to je prostě úplně jiný prožitek, když si člověk mm -hmm. fakt udělá ten moment takový pěkný a takový, jaký by třeba chtěl ho mít s partnerem, kdy taky u toho partnera většinou chci, aby mě hladil a líbí se mi, že se tam děje celá tady ta jakoby, mm -hmm. asi co se dá dát do předehry. Takže to asi mně přijde to hlavní, vlastně hrát si s tím a objevovat, co to moje tělo vlastně dělá objevovat třeba i to, že když právě uh, se mi začne chtít čurat, tak to asi možná znamená, že se to děje, protože pokud jsem, já jsem pak začala s tím experimentovat tak, že jsem se šla vyčurat, pak jsem šla masturbovat, abych zjistila, jestli, jo. jako co se stane. A když se mi chtělo za 20 minut znovu fakt jako urgentně na záchod, tak jsem pochopila, aha, takže to asi bude ono. Mm -hmm. A vlastně poprvé třeba, když člověk to chce pustit, tak je to fakt zvláštní pocit, protože to fakt je máme v hlavě zakodovaný, za jako je špatně, když se počůrám, takže jako pustit to jen tak je, podle ne, mě, jasně jakoby no. těžký přes celé to poprvé přijít. prostě ti říkají, jak tě učí na nočník a tak, jakože no. tak ne, že na nočník prostě, nebo na toaletu a tak dále, a to je blbý se počurat no, to je Přesně. ten největší jako no. ostuda. Přesně, to je největšího studa se počurat. tudíž přece jako to nemůžu pustit ještě v tom, jakoby, sexuálním nějakým extatickým prožitku. To je přece úplně jako by hamba udělat. Takže podle mě i tohle to jako poprvé si dovolit a právě se na to připravit. Být ve vaně, být ve sprše. I pokud prostě nemám doma to nějak, uh, nemám tady báčnou nepropustnou deku, ale mám, mám vždycky igelit doma, mám vždycky mm, ručníky. Mm. Vždycky si můžu nějak ten prostor nachystat, abych to mohla objevovat a tady tu první fázi jakoby překonat, a zjistit, že ten, jaký ten pocit vlastně je a jaký je rozdíl mezi tím jít na záchod se a pustit vlastně aha, ten mokrý aha, orgasmus. Aha. Ale pořád tam mít to, že se může stát, že si nachystám ručník, ale nic se nestane a že to jakoby je v pohodě. A vlastně naučit se pracovat s tím pocitem třeba i selhání a že to teda asi nejde, že neznám svoje tělo, nevím jak na to. A hrát si s tím a objevovat to tak spíš jakoby zvídavě a užívat si to, že vlastně to vůbec můžu objevovat, že to je super, že jsem došla tady do té fáze, že si dovolím to objevovat, než abych se snažila jako urputně dostat k tomu cíli. Jaký je rozdíl pro tebe mezi mokrým orgazmem a jako standardním? No ten mokrý je takový jakoby blaho, takový jako rozplynutí, no? že mám pocit, že jako kdyby ten klasický orgasmus že jsem vyběhla na kopec a zařvu nahoře na kopci. yes, nahoře na kopci, to je super. To je boží. A tady tenhle mi přijde, jak kdybych se pomalu prostě vnořila do nějaké strašně příjemné klidné řeky a tam si jen tak jako celá ponořila pod celá tu vodu Aha. a jen ta voda mě prostě začne tak jako omývat a vlastně mě tak celou právě rozpustí a sklidní. A je to taková jakoby No je to, je to, právě tam, tam mi taky přijde jakoby ten rozdíl té mužské ženské energie, že takový ten klasický orgasmus, na který jsme asi jako většinou zvyklí, k se kterým jsme se nějak naučili, tak je ten jakoby to dosažení toho cíle. A tohle mě je to rozpuštění. zajímalo, no, protože já vnímám i orgasmy, jak, jako já jsem schopna mít několik za, nevím, akci nebo za hapeš. Mm -hmm. eh, jak se to, to ten, za, ani ne za pohlavní styk, ale za nějakou, já vím, prostě mm -hmm. půl hodiny, hodinu a potom hrozně záleží, v jakém já jsem rozpoložení, jestli jsem víc jako taková večílovaná, nebo jsem jako napjatá a musím pustit to, s kým jsem a tak dále. Hlavně, když jsem s někým, uh -huh. tak jako jsou různé. Některé, že mám hodně energie, některé mi tak úplně jako sklidní, že pomalu usnu, uh -huh. některé jsou takové, že se mi chce smát, některé chci uh -huh. brečet a uh -huh. některé jenom takové pink prostě a vím, že ještě možná ten další bude příjemnější. Uh -huh. Takže by mě hrozně pak zajímalo, jak to ještě uh -huh. ten pocitově v něčem. Jakoby já jsem mm -hmm. teďka vlastně srovnávala hlavně ten, teďka nejsem schopna vzpomenout, jak je správně doslovo, klitory, Dální, no, ta, je to slovo, klitory. Talní, nebo něco takové? No, to nejsem, klitory, dal, no. Tak když tak se draždí klitoris ano, prostě. když se draždí klitoris, no. tak jsem teď vlastně srovnávala tady ty dva, zároveň, protože ty jsem, ty jsem vnímala ve svém životě asi jako ty nejčastější. Nebo jak bychom byli upřímní, hmm. tak myslíme ten klitoris, to, co je venku. To, co je venku. Ano, ano my jsme tady, protože ano. v podstatě orga jako každý orgasmus vychází z klitorisu. Ano, ano myslím to... tu venkovní část, ano, která se ano. dráždí zvenku. A pak ale právě jsou, jakoby, těch orgasmů je právě hrozně moc. Je jako gebot nebo i cervikální orgasmus, který taky mi přijde, že je takovej... Cervikální rozpo... je co? S, uh, čípkovej asi. Česky? Jo, jo, jo. Jakoby, že to je, jakoby je odráždění děložního čípku, ale vlastně to dráždění není podle mě správný slovo a to je taky takový hodně jako rozpouštěcí orgasmus, nebo já jsem ho tak vnímala. A, a, pak jsou, nevím, jak to máš ty, ale že jsou i orgasmy, jako, které se vůbec netýkají žádné mm -hmm. jako vulvy ani vagíny někde mm -hmm. v spodní oblasti, ale jsou to jako bradavkový nebo na krku, nebo jakoby tady Takový. Mm -hmm. Jako mývala jsem bradavkový parkrát mm. určitě, ale to bylo eh, taková situace, že fakt to úplně jako jí skřilo. Mm. <laughs> A to bylo před tím prvním. Tak jsem si myslím, mm -hmm. s někým jako novým mm -hmm. a úplně takový skřilo mm -hmm. a prostě bylo to také napětí mm -hmm. a dlouho se líbáš a tak dále, tak to, to se mi jako stalo párkrát, no, no. A s krkem a ne to jsou, ani, ale... To to mě se jednou stalo skrkem krkem, a... jsem z toho prostě překvapena, že jsem, že vlastně se tak začne, no, že mi přijde, že právě i jak uh, se člověk začne víc poznávat mm -hmm. sám, i během těch svých jako solo výprav <laughs> za, mm -hmm. za extází, tak jak se začne i sám se víc dotýkat a začne být vlastně víc citlivý na to, že já jsem fakt to dřív měla hodně jen o tom prostě jdeme udělat orgazmus a to všecko a vůbec nebudu pro sebe tam tak jako lásky plně. Ale pak jsem vlastně do toho šla, do té lásky a tam mně přijde, že otvírá pak přesně ty cesty, že otvírá ty mm. různý orgazmy různě po těle a i ty vlastně různé varianty těch jakoby už potom, mm -hmm. ať už klitoris nebo, nebo jakýkoliv body uvnitř vagíny. Mm. Já mám i chodidla hrozně citlivá a i to pro mě, i některý, jsem párkrát někomu vyprávěla, ale pro mě jako chodidla jsou nejintimnější část mého těla mm -hmm. a mojich chodidel se dotýkalo určitě méně lidí než jako vulvy teda. teda no? <laughs> tak to je zajímavý. Stopro, stopro. To víš co, pro manžela si to nechám. <laughs> To až po svatbě. Až po spadbě. Chodidla až <laughs> po No <svadbě. laughs> tak. Je to jo, tak. no, chodidla jsou taky, no. Ale hmm. jako vím, že to je také moje, prostě ten, ale každý má, každý má to úplně jako by jiné. Každý má jiný a ka každý chápu, že má prostě úplně jinou tu citlivost ano. různě. Ale ano. pořád mi vlastně přijde z těch všech, jako by, co jsme vyjmenovali, že právě ten mokrej, který taky spousta lidí nemusí u toho mít orgasmus, že často se stává vlastně, že to jako není často se stává, co jsem si o tom četla, tak je, že to není zároveň, ale u mě to je zároveň mm -hmm. a je to prostě, no, jako to namočení do té řeky. Jenom tak e, prostě, aby, aby to bylo pro lidi, co jsou víc citlivější, na pojmy a tak dále, no. že teďka se hodně pracuje jako v sexuologii nebo obecně v té oblasti s tím, že jako jeden orgasmus, že není jako orgasmus prostě bradavkový něco, něco, mm -hmm. něco, že to mm -hmm. všechno jako je tam zapojený klitoris a mozek v podstatě, mm -hmm. ale jenom prostě chápete, když mluvíme prostě takový makový orgasmus, tak jde o to, co dráždím, že ano, jo, tak ano. orgasmus ano. je orgasmus jeden. A je fakt, že mozek taky přináší spoustu zajímavých orgazmů, když se dráždí jenom mozek. To je pravda, no, jako, že lidé, fascinací. určitě spousta lidí má zkušenost, že se probudila v noci a prostě s orgazmem, nebo hodně vzrušena, že to se mi taky několik Jo, stalo. a to určitě nebylo, že se člověk dráždil jako rukou někde prostě mezi nohama, ale měl nějaký extra erotický sen a zrovna nevím, ještě ovulaci a nevím, co ještě. A, a, že se probudil takovej prostě. Ten. tak, takže, no. takže určitě mozek, to je naše hlavní. Síla. No a kdyby někdo fakt chtěl zkusit, tak předpokládám, že například ten mokrý orgasmus nemáš prostě z toho, že si dražíš bradavky nebo něco, že to musí být, co já vím. Mm -hmm. A tak na ten mokrý orgasmus většinou se jde tak, že je hodně intenzivní draždění tomu, čemu se jako říká bod get, co mm -hmm. jako není žádný bod, ale ty oblasti mm -hmm. prostě klitorisu. Uh -huh. Kdyby někdo nevěděl, tak si podívat na video. Máme tady model <laughs> klitorisu na stole. Obrovský, sice větší než normálně, ale jenom ta špička je vidět, a většina klitorisu je schovaná. A tím pádem dráždí ten klitoris z té strany z vagíny, že uh -huh. uh -huh. Takže A ten bod nebo ta oblast je kousek za tím vchodem. Uh -huh. A nějak tam se to dráždí nejvíc na mokrý orgasmus? Uh, no, podle mě záleží uh -huh. právě. Já jsem si dřív myslela, že ano, a to bylo to, to první, jak jsem na mokrý orgasmus přišla, že to přesně byl tady ten bod, uh, jakoby ta oblast toho G-bodu, kdy se vlastně dráždí ten a ono vlastně jakoby pak člověk začne mít pocit, protože vlastně skrz to se jakoby dráždí i ten močák, takže začne mít právě pocit toho, že se mu chce čůrat, mm -hmm. může se leknout a jakoby dál nepokračovat. Ale potom uh, mě se pak začalo stávat, že jsem začala mít ten mokrý orgasmus i vlastně jakoby z stimulace klitorisu, ale jako přes vulvu. Jakoby, uh -huh. jakoby, když vezmu, že je ten klitoris, jako ten, co jde ven, uh -huh. tak kolem něj, jakoby, kde je taková už ta, jakoby, dráždivá jemná tkáň, tak kolem něj, když jsem se, jakoby, dráždila, tak jsem tak najednou byl ten mokrý orgasmus. Takže jsem právě, a to bylo právě to, když jsem zjistila minimálně u sebe, že právě nemusím vůbec jakoby vstupovat dovnitř a dráždit tu oblast jakoby gebodu, ale že to jde jinudy, plus i vím, že se lidem stává třeba, že, že dělají orální sex partnerovi, ženy, mm -hmm. partnerovi, mužovi, a vlastně z té jakoby stimulace krku můžou taky vlastně mít mokrej orgazmus. Excuse me? Což ono, ono jako by už jen, což jako teďka trošku zapluju do uh, takových jako víc uh, ezo jemnohmotných je. EZO věcí. A nebo já, já už vlastně ani nepovažuji za EZO, ale chápu, že většinová populace asi jo. Krk prostě uvnitř no. vlastně má hrozně podobnou strukturu jako vagína A Stejně tak vlastně tam jsou i jako pánevní dno hlasivky, tak to taky je taky podobný a energeticky i vlastně fyzicky jsou spojený. Uh -huh. To zase, pardon, vychází do toho trošku zatahovat uh, myofasciální dráhy, který se, ze kterých třeba vychází jin yoga. Uh -huh. se vlastně protahují jakoby celý linky těla, které jsou fakt jako fyzicky spolu spojený. A jedna z těch linek je, že vlastně uh, konec jazyku propojený s uh, dělohou. Takže proto třeba se i děje nevím, nevím jak s tím, kdo má zkušenost, ale že se právě děje to, že člověk začne často slinit, když začne být zrušený. Nebo naopak začne, ne? ne nevím. <laughs> nebo teďka naopak začne, jako, začne <laughs> mo mok moknout jako ve spodní jo. části, že to je jako propojený. A že vlastně už jen z toho, že žena dělá orální sex mužovi. To teďka se mužům tak... bude hodně líbit. <laughs> No, a t jako v tom si fakt myslím, že to je, že jako dávat ten orální sex je fakt jako hrozně vzrušivá věc pro ženu. Mm -hmm. Akorát tam taky mám pocit, že jsme si to tak jako hlavou někam hodili blbě, že to vlastně jako spousta, že nějak, nevím, nechci dělat. No, já myslím, ale... že víš, se sporná hodně je to takové, že prostě máš pocit, že, ti pro, že, že víš, to máš otevřít co nejvíc a on ti tam bude jako no. na sílu, pomalu a ty budeš jenom, protože se mu to líbí. Je to že... možná, možný, no, že tam jako, mají ženy pocit, že vlastně musí trpět, no. ale přitom, když to jako pře, přebliknou v té hlavě na to, že to je pro ně ten erotický zážitek, jo, jo, jo. tak si myslím, že fakt tam jako se může dít no, spousta zajímavých věcí. A nějak si jako hrát s tím, že prostě zkoušet taky, co ten partner, co se mu líbí, jak reaguje. Přesně. I když bohužel spousta mužů jakoby nereaguje, tak by často vidíte. Mě. No, to je... <laughs> si myslím, že jsou takový víc komunikativnější v ty posteli, že když se jim něco líbí, tak udělá nějaký zvuk a muži jsou občas takový prostě opět nic, tak jako <laughs> nebo trochu, ale za, jako asi zálež, nějak záleží, se pozná, no, více méně, no, že ale zkoušet, je pravda, co kdo má rád. Zkoušet, mám pocit, že právě, že když si žena víc hraje a nejde jenom potom, jo. Jo, tak to musím udělat, ale hraje si a třeba dělá i něco, co ten muž jako úplně nezná, a teď myslím, jako nemyslím žádné věci jako mimo, jenom prostě myslím fakt jenom jako penis, <laughs> pořád, tak, a, tak někdy fakt může být překvapený z toho vlastně, co se stane, když se on toho taky tak jako by jo. podvolí a nesnaží se jí třeba jo. korigovat v tom, hele já mám rád tohle, dělej tohle jo, jo, jo. a tak pak se jako z mé zkušenosti právě začnou dít i uh, věci, že jako přestanou mít tu uh, nevý, nevý, nevýraznou, no prostě, že začnou dělat různé zvuky, protože jsou tak překvapení z toho, jo. jak jako příjemný to může být. A že... Já no. jsem si pamatuju na rozhovor, který jsem dělala do knihy o masáži prostaty. Mm -hmm. To bylo s tantrickým masérem a on ji zmiňoval, že obecně platí, samozřejmě jsou různí lidé, že ženy mají radši při té stimulaci poměrně nějaké také rytmické věci, prostě které se táhnou nějakou dobu že ne, že nevím, děláš, dělá muž oral ženě a pět vteřin takhle, pět vteřin takhle, tři v tak, že ty se musíš do toho rytmu dostat a do něj jako uvolnit, co znamená, že to musí trvat hodinu to samý, ale jako by, že spíše do nějakého rytmu a tak, a že u mužů víc funguje jako změny a takové jako překvapivé věci. A to, to mám tak házím prostě myšlenku, ale že... Já, s tím souhlasím, že mám pocit, že fakt ve chvíli, kdy se něco takhle změní a ještě třeba fakt nějak jinak, než je ten můj zvyklej, mm -hmm. tak tak to dokáže udělat mm -hmm. spoustu radosti. Dobrá, ještě teď zpátky k tomu oralu, kdy muž je aktivní, tak počkej. takže A ty jsi měla někdy mokrý orgasmus? Takhle. Já jsem neměla, jen jsem o tom slyšela. Jsi od, od, tom? od někoho. <laughs> jako, ale od jakoby, že tvoje jamarana ano, ano. tak měla. Ano, ano. Ano, ano. Jako, že to není, že víš to tam ne, ne, ne není, není To není to urban legend, <laughs> to, že někdo někde říkal, že to je Ne, to a jako já jsem o tom uh, teoreticky už dřív věděla, protože jsem věděla tady o tom propojení a právě jsem i třeba se jenom uvědomovala u mě, jak se to propojuje, i když ne s tím mokrým orgazmem. Jo. Tak je to celý, jako by podle mě, uh, už jenom dávat ten orální sex je vzrušivý pro mm -hmm. ženu, pokud se do toho mm -hmm. právě poddá, užije si to a dělá to i vlastně pro, tu, jako pro svoje blaho. Jo. Potom podle mě to úplně zvedne prožitek pro toho muže. Ale zároveň právě tady jakoby v krku vzadu je uh, bod, který právě když když jsme tam jako zmiňovali to porno, jak, jak ten muž teda no, se no. do té ženy, tak uh, pokud znovu se tomu ona nějak je schopna poddat a jakoby je to něco, co chce, okay. není to něco, do čeho oni tlačí nebo mu nebo překvapivě a ona nechce a je jo, to jo. nepříjemný jenom pro ní, tak uh, vlastně ten dávivej Jakoby reflex a to, že se ten muž dostane hluboko od toho krku, je fakt jako může způsobovat právě ten mokrý orgasmus a obecně takový jako příjemný blaho. Že, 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 že budeme mít mokrý orgasmus, že se pompleju. Ne. <laughs> Ještě, je, že máme deky na to. to. to je potřeba jako znát nějakou svou míru toho, ale zároveň si myslím, že taky člověk často tu míru pozná někdy, když to pustí do toho blití, ale to samozřejmě nechci. Jako tady... Pardon, já se omlouvám všem citlivě. Ne, to, ale tak, to je podle mě věc, která každýho nepadne, když se mluví o davivém reflexu a penisu. V krku. to je takže... fascinující, co jsem v životě. Tolik dílů polského podcastu, českého podcastu a prostě jsem v životě neslyšela mokrý orgasmus skrz. Já si myslím, že je fakt jako by potom už to je, což není zatím moje zkušenost, ale vnímám to právě i třeba skrz tu, to dráždění vlastně té vnější části vůluvy a mít z toho mokrý orgasmus. Tak si myslím, že fakt jako by ten orgasmus je hrozně moc energetický mm -hmm. a o ty hlavě. Mm -hmm. Takže pak se fakt může dít to, že jenom prostě to, že mě něco někde vzruší, tak můžu mít mokrý orgasmus aniž bych se jakkoliv někde třeba dotýkala, nebo to může být právě zlíbání, nebo cokoliv, protože vlastně už si dovolím do toho jít. To je velmi praktické. Jako no zlíbání. právě jsem chtěla říct, že to není úplně praktický. <laughs> tak jako předčasná ejakulace prostě. Ale, no ale tak tohle to, jako tady, že potom žena ještě může pokračovat a naopak se to ještě podle mě víc užívá. Ale, no takže si myslím, že tam jakoby, Samozřejmě já chápu, že jakoby v západní svět e, vždycky chce vědět, co a jak je potřeba udělat mm -hmm. přesně fyzicky, ale pro mě prostě tenhle ten přístup nefungoval, protože prostě já jsem se tam skrz tady tyhle věci nebyla schopna dostat a v tom si právě myslím, že tam je mnohem víc toho jakoby jako otevřeného srdce, té jakoby důvěry, toho mít hlavu otevřenou, že se může stát cokoliv. A pak mám pocit, že může. Četla si klub rozkoše? Nečetla jsem klub rozkošen. Takže já znám docela, e, jako docela dost, ne sto, ale prostě pár e, hlavně mužů, mm -hmm. kteří z toho se naučili jak na ten mokrý orgasmus mm -hmm. a jejich partnerka, ale většinou jakoby, taká dlouhodobější, mm -hmm. prostě začali nějak jinak s, a, a jakoby dovedli to udělat, nebo dovedli, tak to... to tak zní divně, že prostě se to stalo, mm -hmm. aby to nebylo mm -hmm. nějaké jako hodnotící. Mm -hmm. A hlavně právě přes různé způsoby draždění toho klitorisu skrz, jakoby mm -hmm vaginu. Jako myslím si, že to je fakt zkušenost asi většiny <kly> lidí, no. protože z toho jakoby obsahu, který já jsem nějak sledovala, nebo z kurzy, co jsem si dělala a podobně, tak tam vlastně většinou jdou přes tuhle část a přes vlastně to vnitřní dráždění. Mm -hmm. Ale mě to prostě nefungovalo. Právě ta moje cesta potom byla, že jsem si říkala tím pádem, že jakoby nejsem dost dobrá, protože mi nefungují všechny tady ty návody, které všem fungují. A proto vlastně o tom mluvím takhle, no, protože pro mě bylo zásadní do toho jít tím jakoby, emočním prožitkem a tím přestat nad tím tak moc přemýšlet. Protože si říkám, že třeba jsou i lidi, kteří jasně, to mají stejno. No. Ale... Když se říká, že například některé uh, ženy mají víc jako automaticky ten mokrý orgasmus, nebo jednoduše jednodušej dosáhnou, nebo nemusí to nějak jako moc řešit, víš co myslím. A je to kvůli tomu, že prostě ta tkáň, nebo jak to říct, mezi tím klitorisem a tím, kde se dotýkáš prostě uh -huh. v té vagíně, jakoby nebo citlivější, nebo tenší, uh -huh. řekneme tak uh -huh. velice jako uh -huh. laický, že jo, neprofesionálně. A tím pádem ses schopná víc dráždit ten klitoris uh -huh. a občas se říká, že to i kvůli tomu některé ženy nebo málo žen může se udělat skrz uh -huh. jako pohlavní nebo penetrační uh -huh. jakoby sex. Mm -hmm. tam jako, jako jen, jenom orgasmus, ne mokrý. No, jenom mm -hmm. myslím orgasmus. protože to mm -hmm. je menší na věc, mm -hmm. se neudělá skrz penetraci. Ale takže tak jenom taková mm -hmm. vsuvka. A myslíš si zajímalo. fakt, že to je to, jako, že to fakt tak jako je? Že ta část tam je tak silnější, že... Protože jako ne, jako ta mm -hmm. anatomie, prostě každý má to trošku jiný, že jako menší to, to citlivější, někde může mít asi více ten nervových zakončení. Mm. a určitě jako psychika v tom hraje velkou roli, že? Tak to že já stopra, tohlet... Protože jsou ženy, které maj, jsou nějak bloklé a vůbec neudělají jako léta, že? A pak až prostě nevím, potkají partnera, nebo si něco vyřeší u sexologa, mm. u psychologa, etc. a pustí to v ty hlavě, tak jsou schopné jako dosáhnout orgazmu. Tak to právě třeba vnímám u sebe, že ten jakoby orgazmus při penetraci jsem neznala nikdy, ale evidentně to u mě nebylo anatomicky, ale bylo to něčím jiným, mm -hmm. protože teď už ho znám. Mm -hmm. Takže pro proto vlastně, ale možná já totiž jsem taková, možná trošku, jako, že jsem opatrná v tom si tam dávat ty anatomické bloky, mm -hmm. protože mi přijde, že právě pak člověk mm -hmm. často se na to může zaseknout a že je lepší to fakt jako objevovat tak jako fluidně a, a tak to tělo, jakoby nechat si dělat, co chce. No. Mm -hmm, ale to je, to je asi na základě téhle zkušenosti. Když tady zaznělo objevovat fluidně, tak na jednu věc <laughs> jsem se chtěla právě zeptat ještě, myslím, že to je ten velký mýtus, trošku jsme se o tom bavili, o tom právě pocitu čurání, mm -hmm. totiž eh, ta tekutina mokrého orgazmu, ona jde z močové trubice. Ano. Že jo, takže, ale není to moč. Ne. Mm -hmm, mm -hmm, má to ano nějakou vůní, barvu? To je různý. Já teda budu mluvit asi teď z mé zkušenosti, mm -hmm. nebo takhle, tuším, jako co se o tom říká ve světě, a že právě tam to může být, a co, část té moči tam samozřejmě být může, tím, že to jde z té močové trubice, tak právě tam můžou být nějaký zbytky. A z mých zkušenosti většinou ten první je víc takovej močovej, a, a potom, když je další, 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 tak už je Počkejte, to tak víc... takže pár, pár mokrych? Jakože... Za sebou? Jo. Fakt? No, to tam, to jakmile je... se to jako spustí, tak pak to, pak to... Fakt. jde. Fakt, no. pak jsi de dehydratovaná. To je právě to fascinující, <laughs> že člověk není dehydratovaný. A i když jakoby, máš fakt pocit, že třeba pořádně nepila, tak jako z toho někdy, a to fakt jako někdy to je prostě pár kapek, někdy ja. to je menší kaluš, a někdy to je fakt jako... Spousta tekutiny, ale člověk se naopak cítí tak jako. Debilní slovo, co mi teď napadlo, ale jako promazaně. A tak právě jako, jako. No, tak jako fluidně zase. Nevím, proč mi napadá furt slovo fluidně. No a takže tam vnímám, že ten další, další už třeba je jako by víc taková fakt širá tekutina. Nějaký jakoby, zápach vnímám vždycky, že má, ale je taková jako potom třeba i taková jako sladká. Mm -hmm. Takže vnímám ten rozdíl mm -hmm. tady v tom, jsme teda vlastně. No, tak když žena je mokrá z vagina a tak dále, taky to má nějakou vůni, že jo? A ta, to, to zase. Tady Přesně. Přeháníme. A pokud by to někoho děsilo i to, že tam je trošku ty moče možná na začátku, tak to není nějaké velké množství. A dva moče ne, a je sterilní, takže je, to je já také si právě myslím, že tam, Přesně. A myslím takže. si, že to je spíš zase fakt to, že máme v té hlavě, že pokud teda někdo není, jakoby nemá king na to, že má rád pising a podobné věci a není tady tímhle s tím směrem, tak ho může právě děsit, že tam je ta moč, protože to je přece špatně a mm -hmm. je to nechutný a tak. Ale já si myslím, že jako i pokud by to byla celý jen moč, ale ta žena přitom má ten prožitek, který já přitom mývám, tak jakoby, je by to jedno, jestli to ne, je, je moč nebo ne. Protože ten prožitek jako vím, že je jiný. Nebo že je jiný. Je to prostě, pokud tady teďka si půjdu odskočit na záchod, tak ten prožitek toho, že se jdu vyčurat, je rozhodně jiný, než když je ten mokrý <hý> orgasmus. A pokud během mokrého orgasmu je to moč, tak je mi to jedno, protože ten brožitek je prostě krásný. Okay. Ale i kdyby, tak právě proto si myslím, že je super být na to připravený, protože třeba fakt já, pokud na to nejsem připravená, tak nejsem schopna to pustit. Což znamená, pokud jsem někde, nemám s sebou právě naši deku, tak a, si dát aspoň pod sebe ručník a jít na zem, abych věděla, že prostě, pokud to bude moč, tak. Ať ti prostě vyperu ručník a stejně tak jako nechci spát na posteli, která je promočená jakoukoliv tekutinou, takže v tom mi přijde vypnout si tady to hodnocení a experimentovat a nebát se toho. A pokud by někoho zajímal pissing, tak právě mám taky rozhovor s člověkem, kterého tohle jako hodně bere a vzrušuje v knize, takže tady ještě taková reklamní vsuvka. Takže v ten moment, když cítíš jako že se cítí čurát, tak prostě pustit to nějak, nebo nemyslet na to? Nebo... Jakoby v ten moment, kdy vlastně začnu to cítit, že se to najednou navalí hodně rychle ten moment těho, jako chce se mi čurat, který podle mě většinou v životě neznáme, jakože že většinou je to takový jako jemnější, je jít na záchod, tak v tu chvíli právě to pustit, nepřemýšlet nad tím, bo moje, to je ta moje osobní zkušenost, mm -hmm. prostě ve chvíli to cítím, tak si říct hm, tak uvidím, co se stane, i kdyby to právě okay. fakt měla být moč. Tak uvidím, okay. co se stane a pustit to. Takže já v tom momentě jsem byla párkrát s partnerem a mm. potom jsem si i říkala, když jsem už věděla, co a jak mokrý orgasm. jo to je ten moment, že tak jako se se čurat, ale na druhou stranu, když bych potřebovala na záchod normálně, jakože jsem hodně pěla, nebyla jsem na záchodě, tak jako prostě jít masturbovat nepůjdu, že nejde, že se vyčurám, protože to je nepříjemné, něco se mm. tam tlačí, mm -hmm. takže v tom je to takové prostě mm -hmm. divné, že spíše chceš to zastavit, aby se ti nechtělo čurat, mm -hmm než prostě pokračovat. Tak jako podle mě fakt, pokud člověk vnímá, že tady to děje, což uh, mě se právě několikrát stalo s partnerem, se kterým to ale nebylo dlouhodobý, že jsem právě cítila tu potřebu čurat a věděla jsem, že to jakoby je ten mokrý orgasmus, protože jak už potom člověk se to naučí, tak ten prožitek je prostě v tu chvíli mm -hmm. jiný. A Ale nebyla jsem schopna to pustit, plus si myslím, že často je vlastně potřeba nebo často je potřeba, co jsem u sebe zatím vnímala, tak by vyndat buď toho partnera nebo něco, co jsme si my sami jako zavedli, Chlo jako nějaký děl nebo něco. Tak jako jenom vyndat, jakoby... V kuchyně. Ne, vyndat ho z vagíny a poslat do kuchyně. Ne, jen, jenom odsednout z něj, nebo prostě mm -hmm. odpojit se a pak vlastně to jde s nás pustit, než když je to furt drážděný. Ale to je zase tak jenom moje osobní Aha, zkušenost. Že to dobré vlastně, dobrý tip. Jakoby, jak cítím už jsem ten právě pak, myslela, že to je třeba ještě víc, aby... Víš, jako to drá. Já si jako myslím, že ve chvíli, kdy už tam přijde Jezus, ten pocit jenom. na to čurání, <laughs> tak zkusit právě jakoby přestat dráždit Aha. ten bod, nebo tak to právě funguje u mě. Aha. Že v tu chvíli to jako přestat dráždit, nebo jenom jakoby uh, zatlačit na ten bod, ale jakoby nedělat žádný jako žádnej pohyb, žádnou okay. jako věcního, A jen tak jako na něj zatlačit a právě místo toho se snažit jakoby něčeho dosáhnout externě, tak to naopak celý jenom pustit. A pak Aha, se to v mém případě stává. Tak to je boží. Moc ti děkuji za spoustu inspirace. Doufám, že i posluhači a posluhačky budou inspirovaní. Kdyby se to někomu povedlo po dnešním podcastu, nebo máte nějaké podobné zkušenosti, můžete mi klidně napsat na Instagram Zoriablu. Anonymně samozřejmě, a budu ráda, že budete sdílet vaše příběhy a tak dále. A ti ano. moc děkuji, že jsi dneska tady byla. Taky moc děkuji. A vám děkuju, že posloucháte. To byl poslední díl školy sexu, ale nebojte, za týden se slyšíme zase, hmm. už bez našeho speciálního cyklu, ale zase skvělá témata. Děkuji ahoj. Ahoj.